tady nikdo není do prdele. Kde jsou všichni? Rozveďte mi to. Takže dneska nad ránem jenom jeden příjem. Ale neměl by tady se mnou přece jenom někdo zůstat? To je pravda, předsedo. Co se děje? Já nevím. Pojďte na ošetřovnu. Tak. Tak jak to zvládáš? Jo, dobrý. Budeme intubovat sami, není čas. Jste si jistý, jo? Je tam někdo? Já bych tady nerad někoho žaloval. Ty masíruješ, já dýchám. Ty masíruješ, já dýchám. Díky. Můžu se na tebe spolehnout? Jo. Já bych taky ráda pomohla, ale mohlo by to se mnou seknout. Tebe už resuscitovat nebudeme.